vás vítám, tady je Rajniš. Vítám vás u měsíčního siderického výkladu. A teď se podíváme na to, když kliknete na odkaz v popisku tohoto videa, jak zjistíte, kde vám stojí měsíc ve vašem siderickém zvěrokruhu. Tady už vidíte, že jsem na stránkách Athena Chimenty, což je můj online spolupracovník, řekněme, konzultujeme spolu nějaké věci. A na stránkách se přesunete sem níže, kde najdete Sidereal Chart Calculator. Tam si kliknete na zobrazit víc. Chvilinku si počkáte a objevíte se tady. Možná bych vám mohl dát ještě pod ten odkaz přímo vlastně odkaz na tenhle ten kalkulátor. Nicméně tady už si zadáte svoje jméno, já tady napíšu teď třeba Lukáš mi chodí a dáme mu třeba rok 1985, že se narodil v březnu 15. a napíšeme, že nevíme přesně ten čas narození, to tady zaškrtneme, jinak bychom tady vyplnili hodinu, minutu, vteřinu. Dáme tadyhle greenický nebo možná dáme, ale víte co, zkusíme Semily třeba. co já jsem, Semily. A nebo ne, Praha je taková, že Praha. Čekejte, on to tam vyskočilo, asi to bude Prák, Prák Čekia. Tak. A dáme Generate Chart. Tohle je důležitý, na to kliknem. A tady se nám vygeneruje zvěrokruh. A pokud chcete vědět, jaký pořad máte shlédnout v tomto případě, tak vidíte tady to znamení, což je znamení měsíce. A v tomto siderickém inekválním zvěrokruhu stojí ve Střelci. Takže se budete, nebo Lukáš by se díval na měsíční siderický výklad ve Střelci. A když se vrátím k siderickým kompasům, které jste zvyklí sledovat, tak pak byste se řídili sluncem. A v jakém znamení je? Ano, že takhle jednoduše si můžete zjistit, jak na tom jste, proto vám dávám ten odkaz, no a teď už si užijte svůj výklad. Tak já vítám u tohoto výkladu všechny ty, kteří mají měsíc ve znamení Kozoroha v inekválním siderickém zvěrokruhu. Doufám, že jste si to vyhledali správně. No a stejně jako u ostatních znamení bych vám doporučil, abyste po shlédnutí dle postavení měsíce tento pořad si doplnili podle postavení svého slunce. Tedy tak, jak jste tomu doposud činili v siderických kompasech. A to proto, abyste si jenom doplnili svůj pohled k této záležitosti, co se tu vyjeví v kartách. Tak se nám to sem pěkně vejde všechno. Když se dívám do tohoto výkladu, tak to první, co tady sleduji, je středová karta, která představuje pro mě přínos toho měsíce na váš osud. A to zejména v tom smyslu, kde se budou rozpouštět vaše iluze. Momagahash představuje energii hojnosti, takže se vám trošičku porovnají pohledy na peníze, na energii peněz. A téma toho Momagahash je snaha o otevřený vztah s lidmi, takže
se budete v těch dvou měsících učit přijímat víc lidi takový, jaký jsou. A tím pádem se vám bude tvořit prostor pro to odpoutávat se od lidí spíš než na nich lpět. Z nějakého důvodu je pro vás důležité osvobodit se od těch lidí, proto abyste se spojili víc s tím, co vás přesahuje, s tím, co na vás působí, a získali tím tak pro sebe hojnost, která je tím lpěním na lidech nějakým způsobem zablokovaná. Zajímavé je, že takhle tu máme takovou červeno-oranžovou linii. Téma hojnosti je tady podpořeno agachasem deficielem, který představuje také to, že něco můžeme změnit jednou myšlenkou, a říká medituj na hojnost. Takže ta hojnost skutečně bude takovým ústředním tématem, přičemž tato linie je zakončena i cílem, který hovoří o návodech, postupech, takže je tu získávání know-how. Chodíme, že můžete získat know-how čirou náhodou, že na něco někde kliknete, něco se vám otevře a vy zjistíte, aha, to jsem přesně potřeboval vědět. Ale nestane se to v momentě, kdy se budete spoléhat na to, že se vám určité informace dostanou od lidí, kteří jsou s vámi ve spojení. Tedy budou padat hodně účelová spojení. Zajímavá mi přijde ta dvojice Cebiel Faviel, přičemž to může představovat setkání s velmi dominantním mužem, který má nekompromisní energii takovou, která vás dokáže kousnout tak, že z toho nebudete 2-3 dny spát. Může to být myšleno jak sexuálně, tak ale i pracovně, protože tady máme toho hodně ohledně těch financí, té kariéry. Zdá se, že si budete zpracovávat svůj vztah k mužům a z nějakého úhlu pohledu se vám nedaří nebo nebude dařit přebírat odpovědnost za to, co se děje. A zdá se, že teprve až po tom setkání s tím mužem se něco výrazně změní, že vás to vlastně nakopne k tomu, abyste začali něco dělat, že se vlastně odevzdáte celý tomu, co je, co se děje, a budete mít víc odvahy. V tom sexuálním významu to může být o setkání s někým, kdo vás v uvozovkách posedne, nicméně jeho energie nebude mít dlouhého trvání, vstupuje tam na velmi krátkou chvíli, proto aby do vás zakousnul inspiraci. A to přeneseně i doslovně mi chodí. Vy si uvědomíte, že jste potřebovali to kousnutí, protože vás to v podstatě odkouslo od nějaké tíživé minulosti, ve které jste byli zabředlí. Byla tam, nebo je tam cítit stále taková energie zátěže z minulosti, a toto setkání má takový rituální charakter. Tohle může platit pro ty, kteří v těch dvou měsících, na které dělám toto čtení, mají v plánu navštívit nějakou službu, která poskytuje blaho pro tělo, ať už jsou to masáže, ať už jsou to sexuální služby, ať už jsou to nějaké nápravy fyzického těla, tam to má nějakou souvislost. Pod tím vším je ten agachas deficiel,
A ten říká, tím kousnutím se odpoutáte od duševní, emocionální i fyzické cesty. Takže vlastně vám umožní tato skutečnost, tato událost napojit se na vaši vyšší moudrost. A zvláštní je, že vedle toho máme Mavaháše s třemi kroky k uzdravení duše. Tedy jste v procesu nějakého vnitřního léčení. Karta říká, že máte podlehnout jakékoliv emoci v tom nadcházejícím čase. A zároveň vaším nejvyšším úkolem je osvobodit se od nějaké věci, která je pro vás tíživá, protože tam něčeho litujete, něco tam nechcete odpustit, nesete si křivdu. Ale zároveň s tím vším potřebujete zahodit i vypůjčenou identitu, takže budete sundávat hodně masky a řekněme, ta upřímnost sama k sobě bude těžká, ale vy se tím naučíte nějakým způsobem sloužit. Sloužit něčemu, co je nad vámi, co vás přesahuje, protože vlastně budete nuceni udělat revizi svých plánů. A to vychází od toho Mavaháše. Tím, že se odstřihnu od lidí, tak musím udělat revizi svých plánů. Nemůžu počítat třeba s jejich podporou, ale můžu svoje věci změnit jednou jedinou myšlenkou. Zajímavé je, že tady máme Kagáše stojícího nad Azafabilem, přičemž to jsou dva andělé hovořící o míru. Kagáš je takovým prvním poslem a Azafabiel je už nastolením toho míru a opečováváním toho vnitřního míru. Kagáš říká, sdílej svoje nadšení, dávej lásku, a víc si hraj, děkuj za dobro, a pozoruj, jaké dveře se ti otevírají. A to má zase spojitost s tím Mavahášem. Zajímavé je, že od toho kousnutí, od toho, kdy to kousnutí je nepříjemné, ale obohacující, se nakonec doberu k neutralitě a vytvořím svůj život s dokonalostí. Přičemž jednoduchost je klíč a ta jednoduchost vychází z toho, že sundávám všechny své masky. Doberu se do bodu, kdy se uvolním, vytrvám, urovnám své věci a prostě začnu jednoduše zalévat semínka. Takže tadyhle odchází nějaký velký sen, který byl nesplnitelný, co se týká financí nebo hojnosti, a nastoluje se tady mír přijetím skutečnosti s tím, že je to mnohem víc upřímnější. No a my se uvidíme spolu v dalším sidelickém měsíčním čtení, a to na únor příštího roku. Mějte se krásně.